blondýna, bohyně sexu, hledá zájiště mého. Řepčena společná odpoledne, ozvi se mi. Tečka. Sedím doma jak kráva na četu s bandou nemožných idiotů. Je mi asi 12, jsem dospělá, nikoho nepotřebuju. Můžete mi všichni vylízat mojí foťáčkem z mobilu vyfocenou prdel. Líbím se ti, žena, 4 děti, fotograf, pornograf, můj život postarám se ti. Tady stejně 34 let, píšu ti, protože jsi mě zaujala. Takže dneska umím kuzlátka. Zdenku, rozepni mě pod prsenku, nafotíme nový fotky, ukážeme mý kalhotky světlu, baby. Tak jdem na to, pojď. Počkej, co to děláš? Pojď, děláme to. Ježišmarja, mami. Děláme to. Ale nebuď kráva, fakt nebuď kráva. To si děláš srandu, ne? Tak si tam jako... Jednou si tam něco napsal, tak to se... Ty jsi hovno. Ale já vážně nejsem jako já. Hele, to jsou dneska děti, tohle to není možný, opravdu. Víš co, vypadni moc, fakt vypadni. Příště si nevymýšlej věk, jako, jestli je 8, nedrží tě 12. Tohle jsou téma, vyskočí oknem, dělej. Čečiny. Pekne sa nám focá babi. Kontroluj tú fotku, či je tam fajnová. Kontroluj to. Tak toto je dosť na zámradný vchodu hrdzavého. Preboha, pokecická. Alebo na boom. Pekne zblízka si ju cvakni, kamošku. Tak toto je silné. Toto som dávno nevidel, takýto záznam. Teraz cvaknem ja teba. Dobre? Dobre, ale nech som tam fajnová. Krásne ma odfoť. Pekne sa tu prehnem. Na hrdzavou zábradlí. Paráda. Dúfam, že ma necvakne, nebudem v závere. Na kompe si to dajú zblízka, uvidím ho tam. Kedy? Ty kakos babi. Kam to speje tento svet, keď už takto sa tu focá. Hej, to dáš toto na nejaký YouTube, že miniči, že mi sa focá na zábradlí a na autách. Ty vole, tak toto je sila. Stracil som ju. Tak, počkaj. Skontrolujeme, kto to je, tak to budeme vidieť pekne do tvári. Ukáž? Au. Můžete mi všichni vylízat mojí foťáčkem z mobilu vyfocenou prdel. Aby som si nezlomila nohu. Jaké prdele. Babi. Ježiš, oni sa focá? Ja keby sú na pláži niekde na Seychelloch, alebo tak. A ona sedí na schodoch. Tak toto je sila.